Takový pěkný. Tak, no. Tak já si dám hop. Ale už mu to jde, když... Jo, už se snoží hlavičku drže. Může držet dlouho. Jo. Počkej, víš co, aby se mu mohla dát tu plínku, aby nám mohla dát tu plínku. Jdej si sednou, tady už dneska. Dívej se, Marni. Já ho zatím. A co to je za kulka tam? Víš co? Tam byl dál pod něm protože nejde o tak to. Dobrý. Nesvítí nic, má? Co? Tam něco svítí, nesvítí tam nic? Jo, nahrává se to, neboj. No máme čistinu. Teda. Levinka. Zaber, zaber. Zaber. Pozor, pozor. Co to máš za kvítko? Komu to budeš dávat? To je hned přetahovanou. To je princezna. A kde jste? Tak už, Mati, tak už můžete. Tak, hlásím start. Start. Vybám až nakonec. To nejlepší nakonec bude. Což má už asi... Tak tady ti vypadá to, že tady máš nějakou pohledávku. Mávičko, já jsem tady. Počkej, prvně měla Mani. Prvně ty. Takže hodně. Tady potřebuji si děkuji mávič, že jsme děkuji moc za dárek a za všechno. To nemáme pořadník. Děkuju, Nelinko, ty jsi taková hodná holka, děkuji. Srdečku, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, hodně 60. Děkuji. Kytičku krásnou. Vy obal na dárek. Děkuji. Tak, teď jdu já na řadu. Vítěl, pojď to odebírat. Strejčku, hodně zdraví a štěstí do dalších 10 let. Tak, děkuji. A dál a dál. A za 10 let to bude další. Za 10 let zase další. Děkuji. Tady máš kytičku, tady máš přání. Přání dáme na výstavku, už tady má nějaký, tak to přidáme. Ježiš, ty jsi Strejčku, hodně štěstí, děkuju. Zdraví, hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý strejčku, hodně štěstí, zdraví. Tortík a teď pozdravím. No ten mám rád, děkuju. Máš, až půjdeš na mamuka. Přihodí se. Tak všechno je lepší. Děkuju, počkej, já se to odložím. Pozor na to ostré. Je tady na to bude pro mamku. Děkuji, děkuji, dobře jste to trefili. Hodně štěstí, zdraví k nám. Děkuju, děkuju moc. Děkuju. Tak to všechno nejlepší, ale mě to zdravíčko v klidu. Je to tak, děkuji. To hodně zdraví, štěstí, asi ti můžu přišat další desítky, další, aby tě snesla. Od toho se nebovala. Tak, tak, děkuji. Tak, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Děkuju. Já ti tohle nejdřív předám. Děkuju. Kdo to tady tak, já teďka tím popřeju všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví, jako kapitou štěstíčka. Tak byste už pogratulovali, tak postupujte takhle zdále do vozu, aby tady nevznikl špunt. Ano, pátečka, já jdu naproti. Tak, jdu naproti, já to dám. Zendo, když jako to tě poprosím tady, jestli můžeš převzít. Takhle, už to běží. Tak a je to, ne? Tak a je to. Máme, když tak tady pojďte na ruku, já vás tady. Ještě dál. Sedí s vámi přátelé, nechceš? Nebo tady, nebo tam. Do křesla, nebo tady sem. Tak, ale ještě to není všechno. Že to není všechno. Jestli teda, když tak... Martičko, pojď tady říkat toho, nebo nechceš? Ne, děkuju. Tak všechno nejlepší.
štěstí, naše mamka, ať jsme spokojení tady dlouho spolu. Děkuji. A tati, jestli teda můžu ti pogratulovat. Mami. Hodně štěstí, zdraví, ať jsi spokojený, šťastný, zdravý. Tady máš takový menší dárky. Děkuji moc. Tak. No a co, taťko, nejlepší nakonec. No, no. Takže, milý Pepíku, hodně štěstí, zdraví a ať jsme tady spolu. To hlavně. Děkuju, mamko. Tak. Máš takovou maličkost. Děkuju. Tak. A vy se pojďte posadit tady. Tak, pojďte, vemte místo. Bude.